chtěl ukázat, co je v něm. Chlapeček z periférie, aby o něm všichni řekli, že má ránu, jak když kopne bej. Chyt prvního, co stál v cestě, rána má ho zasypal. Když potom ten druhej padnul, tak zpěsile kopal dál. Pak už nikdo nepřemýšlel, kdo je vlastně v právu, a tak trubka ocelová rozbila mu hlavu. Zvolna padal na zem, přitom život z těla unikal.